Nazdar lidi, v poslední době se nám tady v áskách a na streamech opakují nějaké otázky a upřímně už mě moc nebaví na ně furt dokola odpovídat, tak jsem si řekl, že tady uděláme Frequently Asked Questions, často kladené otázky, kde to tady zodpovím a vždycky vás odkážu na tohle video, že tady jsem to zodpověděl, tady se na to podívejte. Takže jdeme na to. Nejoblíbenější Star Wars film. Samozřejmě pro mě osobně je to momentálně Star Wars epizoda 5, možná se to někdy změní, ale mám to prostě nejradši, nejvíce mi tam líbí ty postavy, vztahy mezi něma, charaktery, jak se rozvíjí, jak se tam rozvíjí mytologie Jediů, síly, Mistr Yoda je tam skvělej, souboj Luka a Darth Vadera je tam výborný a ten film má prostě všechno a ten konec, který je takovej hodně depresivní, ale zároveň má tu naději, se mi tam fakt moc líbí. Pokud vás to zajímá nějak víc, určitě koukněte na recenzi toho filmu, kterou mám na kanále. Nejoblíbenější Jedi, Luke Skywalker, podle mě je to perfektní příklad Jedie, ať už v epizodě 6 nebo v sequelech. Když je to nedokonalý hrdina, tak je to prostě dobrý člověk, který má svoje chyby, ale je perfektní představa toho, jak by Jedi měl vypadat a to, jak operuje na konci osmičky, když si uvědomí, že udělal chybu a že by měl být dál hrdinou. To je moje představa toho, jak by měl se chovat Jedi. Takže Luke Skywalker je určitě můj nejoblíbenější Jedi a podle mě nejlepší. Nejoblíbenější Star Wars postava Luke Skywalker, víceméně ze stejných důvodů a z toho, že je to strašně inspirující človíček a postava jako celek. Nejoblíbenější Sith Darth Bane, protože vytvořil pravidlo dvou, aspoň teda v těch knížkách a ty jeho knížky mě strašně baví a mám je strašně rád, takže určitě Darth Bane a těsně zatím by byl teda Darth Vader, který je podle mě výborná postava, skvěle napsaná, mám rád celý ten jeho příběh a i když si myslím, že třeba to, jak se stal Darth Vaderem, mohlo být trošku líp zvládnuto, tak pořád je to skvělá postava a mám ho strašně rád a je to prostě ikona. Nejmocnější Sith podle mě je to Darth Sidious, Palpatine, mám o tom celý video, jak v legendách, tak v kánonu, když tak na to koukněte, proč si to myslím. Jaký bych chtěl světelný meč? Chtěl bych obyčejný, jednoduchý světelný meč a kdybych si měl vybrat barvu, tak bych si vybral bílou z těch, co známe v kánonu, anebo černou, když počítáme takovou tu černou z The Force Unleashed, jak tam byla možnost si ji vybrat, jak ji uměl Starkiller, nemyslím jako Darksaber, ale jako tu The Force Unleashed. A kdybych si měl vybrat jako rukojeť, tak by to bylo něco podobného, jako měl Ram Kota v The Force Unleashed, anebo něco, jako měl Obi-Wan a Luke v epizodě 4 až 6. Nejoblíbenější film všech dob. Nejoblíbenější film je pro mě určitě 7 od Davida Finchera. Je to skvělý film a čím víckrát ho vidím, tím víc ho miluju a vidím v tím prostě spoustu věcí. A pokud vás zajímá nějaká moje top 5 věcí, tak to mám to najdete vždycky v mém speciálu za 1000 odběratelů na kanále, kde jsem dělal top 5 filmů, her a tady těch věcí, takže koukněte určitě na to. Chtěl bych být radši Sith, Jedi nebo Grey Jedi? No, když bereme jenom Sith a Jedi jako dva řády, které jsou, tak bych chtěl být asi radši Sith, protože mi přijde, že mají větší volnost a tak nějak se víc cítím být jako Sith, protože prostě uvažuji jako reálný člověk, co má nějaký vlastní potřeby a jsem víc sobecký než nesobecký, takže spíš Sith. A kdybych měl vybrat i Grey Jedi, což je něco na balancu mezi temnou a světlou stranou síly, tak bych si vybral asi to, protože u Sithu se mi zase nelíbí, že snadno podlehnou té temné straně síly, dělají špatné věci, které ubližují i jim samotným a dostávají se do tragédií a to, že tam je korupce temné strany síly, která z vás udělá no, nechutňáky. Takže Grey Jedi ve výsledku. Ale neplíst si to, Grey Jedi není žádný řád Jediů nebo něco takového. Jsou to víceméně takový samostatné jednotky. Nejoblíbenější Star Wars trilogie je to originální trilogie Star Wars. Ty filmy mám nejradši, jsou podle mě nejlíp zpracovaný a je to to, co pro mě vytvořilo ten Star Wars svět a jsou tam ty postavy, které si nejvíc užívám a tu hlavní definici toho, co na Star Wars miluju. Nejoblíbenější Star Wars souboj je to Darth Vader versus Luke v epizodě 6. Strašně se mi líbí ta choreografie, jak ze začátku je to takový učesaný, něco se tam děje. Palpatine se snaží Luka přesvědčit na temnou stranu síly a vlastně potom, když ho zaženou do kouta a když mu řeknou, že jeho sestru dostanou na temnou stranu síly a Lukovi rupnou ty nervy, tak se mi líbí, že
víceméně tam není žádná choreografie, Luke začne prostě vší silou útočit na Vadera, podlehne tomu hněvu a naprosto ho zničí a zdevastuje a je tam úplně úžasná hudba u toho a potom, když tomu Vaderovi usekne tu ruku, tak se mi líbí, jak se podívá na svoji ruku, která je robotická a uvědomí si, že se stává tím Darth Vaderem a nechce být tím Vaderem a to je prostě perfektní souboj pro mě na emocionální úrovni i v té choreografii, která se vyvíjí a vypráví ten příběh společně s tím, co se děje na plátně a proto to mám nejradši. Nejoblíbenější Star Wars záporák, samozřejmě Darth Vader, tam není o čem, je to ze stejných důvodů, proč je jeden z mých nejoblíbenějších Sithů a tak dále. Nejmíň oblíbený Star Wars záporák je to hrabě Dooku ve filmech, protože se mi prostě nelíbil, protože nebyl podle mě moc dobře využitej, to neznamená ale, že se nemůže líbit i vám. Nejoblíbenější loď ve Star Wars, taková ta klasika, prostě Millennium Falcon, já na tu Star Wars techniku moc nejsem, takže Millennium Falcon, to je prostě ono. Nejoblíbenější MCU film, pro mě je to pořád Winter Soldier, je to tak zhruba na stejno s Civil War a těsně zatím je teda Infinity War. Mám radši Marvel nebo DC? Mám rád Marvel i DC, ve filmech momentálně mám radši Marvel, protože v současné produkci prostě produkují lepší filmy, které mě víc baví, ale od DCčka mám mnohem zase radši filmy typu Dark Knight Trilogy, které jsou pro mě mnohem víc důležitější než jakýkoliv Marvel film, který kdy vznikl. Každopádně v komiksech mám víc načtený DCčko, víc mě to baví, víc se mi líbí to, že v tom DCčku se mnohem víc řeší ty hrdinský stránky než ty osobní, zatímco u Marvelu je to naopak a to mě prostě baví víc, takže momentálně mám radši DCčko v komiksech a potom třeba animovaný filmy, tak to je taky DCčko seriály, to je zase třeba Marvel, takže mám fakt rád oboje a oboje je trochu jiný, i když se zdá, že si je to hodně podobný, tak oboje je fakt jiný, jak v těch komiksech, tak v těch filmech a každý má něco do sebe, ale v něčem mám radši momentálně Marvel, v něčem DC. Nejoblíbenější komiks momentálně to je asi pro mě pořád starý dobrý Logan, i když V jako Vendetta je hodně, hodně těsně zatím. Další věc, která mi padá, je proč nemám rád Star Wars prequely, trilogii 1 až 3. A na to musím odpovědět tak, že to není tak, že bych neměl rád ty filmy, já je mám rád, vyrůstal jsem na nich. Mám rád spoustu věcí, které to přineslo, jak ten svět vybudovalo, jen si myslím, že ty filmy mají dost chyb a myslím si, že to, že u něčeho vidíme ty chyby a jsme si jich vědomi, neznamená, že to nemůžeme mít rádi, jenom mě prostě občas vadí, že spousta lidí dělá, že tam ty chyby nejsou a možná jim třeba ty chyby nevadí, to akceptuju, ale spousta lidí předstírá, že tam ty chyby nejsou a to mi trošku vadí, proto jsem trošku urýpanější do těch prequelů, protože chci, aby lidi byli méně tvrdý a i na ty sequely, protože si nemyslím, že jsou to o tolik špatný filmy, jako třeba ty prequely. Takže to už je potom na každém, co se komu líbí víc, to už je potom úplně jedno, ale není to tak, že bych Star Wars prequely neměl rád. Máš rád Harryho Pottera? Ano, Harryho Pottera mám velice rád a vyrůstal jsem na něm. Stejně tak mám rád Pána prstenů. Nejoblíbenější Star Wars hra? Pořád je to pro mě Knights of the Old Republic 1 a 2. Kdybych měl vybrat jednu hru tady z těch dvou, tak dvojku, protože jsem hrál jako první a přišlo mi, že ten příběh je o trošku líp zpracovaný, i když ta jednička tam má mnohem, mnohem lepší zvrat, který je fakt úžasný a tu hru dělal něco speciální, ale to většina lidí už dneska ten zvrat zná, takže to není nic moc ohromujícího a dvojka mi přišla, že má i lepší gameplay a trošku zajímavější planety. Nejoblíbenější hra všech dob, je to Zaklínač 3, mám o tom samostatný video, podívejte se když tak na to. Nejoblíbenější Star Wars knížka, je to Darth Bane trilogie a mám ju fakt hodně rád a líbí se mi a doporučil bych ju všem, co jste u nečetli. Nejoblíbenější seriál, je to pořád Stranger Things, miluju to, je to podle mě fakt skvělý, má to výborné postavy, zajímavý, mysteriózní příběh, zvlášť v první sérii a je to úžasný, jenom doufám, že se toho úplně nepřejíme a že těch sérií nebude až zbytečně moc. Oblíbený Star Wars seriál, momentálně nejoblíbenější je pořád pro mě asi Clone Wars, ale Mandalorian tomu fakt šlape hodně na paty. No a to by bylo teda asi všechno, co mě tak napadá, co jsem si tady tak poznamenal z těch často kladených otázek, které mi padají opravdu často. Takže doufám, že jsem je zodpověděl, nebo aspoň nějakou velkou část z nich a že když vás sem odkážu, tak tady najdete odpověď na vaši otázku. Samozřejmě pod tohle video nepište otázky, které by vás zajímaly, to pište pod poslední ask. Momentálně to bude 7. ask a potom
když tak se koukněte, jaký je nejnovější a pod tento napište, tam vám zodpovím tady tohle, pod tohle video určitě napište komentáře jako otázky, na ty vám nezodpovím, možná udělám časem nějaký často kladený otázky 2, ale to vyjde z těch asků, když se tam nějaká ta otázka bude už hodně opakovat. To by bylo teda pro dnešní video všechno a vidíme se někdy příště. Díky za sledování, nezapomeňte dát like a napsat nějaký fajnový komentář. Mějte se a někdy příště. Zdar!